zastupují kongregaci školských sester svatého Františka, které původně tuto budovu postavili jako pedagogium pro přípravu sester, budoucích učitelek a také děvčat, které měly zájem o toto vzdělání. 50 let málo kdo se dožívá, to zcela určitě. A že jsem vzala záštitu, přiznám se, že gymnázium Chrudimi, i když jsem ho nenavštěvovala, tak je to místo trochu mých výčitek a přitom místo mých nadějí. Výčitky, protože vlastně Pardubický kraj se investuje teprve až nyní a toho optimismu a té naděje, protože i pod tímto vedením se spolupráci s městem, se zřizovatelem si myslím, že to gymnázium bude krásná budova a jestliže se dají dohromady i učitelé, tak to bude prestižní gymnázium, tak jako možná bylo před 150 lety. Začnu takovou čerstvou zprávou, kterou jste mohli tento týden vidět v televizi, protože letošní prestižní národní cenu vlády Česká hlava obdrží přední český historik František Šmahel. Mně stačí trojka, jedničku by mě doma stejně asi neuvěřili. Co se to tam děje? Mám oči vzadu. Nejste první ani poslední, kdo to na mě zkouší. Vysypte kapsy, mladíku. Ano. Mobil. Klíče. Přidejte. Vyhadlo. Co tady ještě mám? Taháček, to jsem si mohl myslet. Pro jistotu se přesejte s kratochvílovou. Tak to bude kávo v prvním kole. Pane profesore, co kdybychom se tady zase příště? Ne, nechala jsem se, učitla jsem celé odpoledne na kosmetice. Je zlé, Lucy. Dochází mi humor. Takže doufám, že máte tušku, propisku, pravítko, nestrácejte čas, neboť se nastaví stopky a za dvě minuty sbíráme. Ale pane učiteli, já to nemám čím napsat. Já jsem původně chtěl zavítat pouze na otevření toho slavnostního sálu, v podstatě nové auly v rámci gymnázia. A nechal jsem se přemluvit a přesvědčit, že stojí za to navštívit i školní akademii. A po první půlce jsem nadšený, protože jako divadelní ochotník, byť teď už neaktivní, nicméně znám to, co to znamená připravit takovéto představení, jakou námahu to dá studentům, že to skutečně není věc jednoho odpoledne, ale že to je věc týdnu až měsíců. Takže já jsem z těch výkonů nadšený a jsem rád, že Chrudim oslavila 150. výročí svého gymnázia velmi důstojně. To divadelní představení je podle mě třešínka na dortu, takže vedle těch společenských setkání, které budou probíhat v podvečerních hodinách, tak si myslím, že toto je skutečně skvělé.
Já jsem sem přišel v září 1940 a vydržel jsem tady až do roku 1948, kdy jsem to ukončil maturitou. Chodila na gymnázium v Chrudimi, ale působila jsem 30 roků jako ředitelka politické školy středního odborného učiliště. Ten osud si pohrál se mnou zvlášť divně. Já jsem se provdala v roce 73 za holandského vědce, fyzika a chemika, který chtěl pracovat tady v Akademii věd a bohužel k tomu nedošlo. Tak jsem já šla s tou podmínkou do Holandska, že budu 40 roků. V té době jsem nevěděla, že to bude 40 roků právě cestovat tam a sem, tam a zpátky, protože jsem nejenom bez Chrudimi, ale vůbec bez té země nemohla žít. Stále více se sem vracím a bohužel v Chrudimi už nemám možnost bydlení, které jsem tady dřív měla, tady jsme vlastně dům, tak jsem se přestěhovala tady za svou přítelkyni na Broumovsko a část roku bydlím v Pěkově a část roku v Holandsku.
Myslím si, že oslavy byly velice krásné, úspěšné. Slyšela jsem řadu pozitivních ohlasů a myslím, že bohoslužba byla nádherným zakončením oslav. Takže mě se, i když běžně nechodím do kostela, tak mě se velmi líbila. Určitě fakt, že Frýdlimské gymnázium slavilo 150 let, je hodně významná záležitost nejenom pro školu samotnou, ale pro město. Když se člověk zamyslí z hlediska historie, tak gymnázium vlastně vzniká Frýdlimi v době vlády velmi osvíceného starosty pana Klimeše, který vlastně ty Frýdlimi hodně v té době dával. Pro mě jaksi gymnázium představuje dobu studentského mládí, představuje dobu, kdy jsem měl možnost se potkávat s perfektními lidmi za katedrou, kteří de facto ovlivnili moje další životní kroky.